dnešním díle pražských zastavení se podíváme na veřejné osvětlení, o které se stará městská společnost technologie hlavního města Prahy. No a jak rychle se o osvětlení stará, se můžeme přesvědčit hned u této lampy, která je pravděpodobně poškozená a možná ani nesvítí. No a k nahlášení poruchy využijeme speciální mobilní aplikaci. Tak v aplikaci zadáme číslo stožáru, případně naskenujeme QR kód a vybereme typ poruchy. A právě tohle číslo může zachránit lidský život, protože podle něj se orientují složky IZS při jakékoliv nehodě. Funguje pražské osvětlení a jaká jeho budoucnost? To nám řekne ředitel technologií hlavního města Prahy, pan Tomáš Jílek. Dobrý den. Dobrý den. O kolik lamp se v Praze staráte? Tak staráme se v současné době o zhruba 138 tisíc lamp veřejného osvětlení, ale samozřejmě s novou bytovou výstavbou přibývají stále další, takže to číslo se každý rok zvětšuje řádově o tisíce lamp. Jak moc jsou lampy poruchové a jak často vyjíždíte k opravám? Tak asi nejlepším ukazatelem, který by ukázal náročnost údržby veřejného osvětlení, je počet poruchových hlášení, která ročně vyřídíme. V tuto dobu je to číslo, které přesahuje 22 tisíc za běžný rok a naši technici některé ty závady musí odstranit do půl hodiny, zejména tam, kde hrozí úraz elektrickým proudem. Existuje nějaké jedno tlačítko, kterým se Praha rozsvítí anebo zhasne? Tak my po tom tlačítku vlastně toužíme od začátku, kdy vznikly technologie a Praha ho nikdy neměla. Spínala prostřednictvím dodavatelů elektrického proudu, ale je to možná shoda náhod. Dneska, když si tady povídáme, tak jsme zhruba měsíc předtím s provozněním toho magického virtuálního tlačítka Zhasni a rozsvít Prahu. Pražské osvětlení nejsou jen lampy na povrchu, ale i kabely v podzemí. Kolik jich je a jak je náročná jejich údržba? Tak všude po celém hlavním městě se nachází necelých 6000 kilometrů kabelů elektrického vedení. Ty kabely jsou relativně staré, je jich hodně a díky stavební činnosti velmi často dochází k jejich poškození. Z celkového počtu těch závad tvoří kabelové poruchy zhruba třetinu. Jaká čeká budoucnost pražské osvětlení? Tak nemohu říct nic jiného než světlá budoucnost. Jedná se o osvětlení. Není to jenom o tom svítit moderně, efektivně, ale zejména takzvaně zdravě, tak aby dopady například do spánku Pražanů byly co nejmenší, ale na druhé straně při zachování vysoké bezpečnosti v ulicích. Budoucnost pražského osvětlení je v jeho modernizaci. Třeba tohle je příprava na nabíječku pro elektroauta. A v dalších letech by jich mělo po Praze vyrůst několik stovek až tisíc. Kromě klasického veřejného osvětlení nad Prahou svítí i její dominanta, Petřínská rozhledna. Kolik světel rozhlednu osvětluje? Tak Petřínská rozhledna představuje nejmodernější soustavu slavnostního osvětlení. Ve čtyřech sekcích osvětluje rozhlednu 40 digitálně řízených reflektorů, které jsou řízeny scénickým počítačem. Prostřednictvím příslušného programového vybavení můžeme nastavovat každé sekci samostatně barvu, intenzitu, dokonce máme k dispozici i některé animované efekty. Jakým účelům se Petřínská rozhledna rozsvěcuje? Tak jak je vidět, my máme předdefinované například státní vlajky, používáme i různá barevná schémata, která slouží pro významné dny, ale je třeba říct, že magistrát používá jaksi světelné vyjádření například solidarity i na aktuální akce. Jsou to dny autismu, jsou to dny dárců krve a těch příležitostí je skutečně mnoho. Pražské osvětlení čeká zářivá budoucnost, ale nezapomínáme ani na historické osvětlení. Třeba Karlův most je jako jediný most na světě ten, který má plně plynové osvětlení. No ale to najdeme například i tady na Uhelném trhu. No a já si o tom budu povídat s příležitostným pražským lampářem
Janem Žákovcem. Dobrý večer. Dobrý večer. Říkal jsem, že jste příležitostný lampář. Jak často do své profese docházíte? Všechny ty lampy, ať už jsou elektrické nebo plynové, se rozsvícejí automaticky z dispečingu provozovatele veřejného osvětlení. Ale Praha chtěla zachovat prostě tu tradiční práci lampáře, takže já chodím zejména v té době adventu, rozsvěcuju Karlův most nebo při jiných akcích významných. Jak se proměnila práce lampáře od starých časů po současnost? Tak popravdě řečeno minimálně. Protože už v tom roce 1847, kdy se rozsvítily v Praze první plynové lampy, tak lampář používal vlastně bambusovou dlouhou tyč, pomocí které ty lampy rozžínal. Lampář zatáhne za očko, tím se otevře přívod plynu a od malé zapalovací punčošky se vlastně ta lampa rozsvítí. Dnes všechny ty lampy elektrické i plynové se rozsvěcí ve stejnou dobu. Rozsvěcí se na základě elektrického impulzu z dispečinku provozovatele veřejného osvětlení, ale zachoval se i ta možnost ručního rozsvěcení a to je ta chvíle, kdy přichází lampář, který opět ručně ty lampy rozsvěcí. A to je z dnešního dílu Pražských zastavení vše. Tak dobrou noc.